tady je to dost. Jako to jsem koukal. Tak, dojíždíme první úsek. Jako je to podle toho. To má za barák. Takže je to sranda, ne? No jo. Oh, zátor raz nějaký. Viděl Kabil a máme na cestě nějakého něco. Bordel na silnici. Mám zastavit na straně? Jo jo, zastav na straně. Zastavuju. Jo, ten jeep. Pacha. Kontakty vpravo. Stoj, stoj, profer. Stoj. Ven. Na celo, na celo. Potvrzuju. A Charlie doprava podél cesty kupředu. Charlie doprava kupředu. První G, první. Běžte, já jsem medic. Běžte, první někdo. Brý, vystupuje, Baránek a já vystupuje, jo, jenom. Vystupuju. Dobrý, jsem s tebou, Hokume, běž. Tak levou. Levá. Běž, čekuj tu pravou. Tady je Danvák, jdu ho ošetřovat. Jo, dobrý. Dobrý. Hokume, potáhneme to ještě dál, až na tu stavbu, nebo co to je. Tento turniket na ruku. Jde se dělej, aha. Měl to bílá extra na tom? Chceš jít do té stavby? To bílá Danmark, jo, doleví až mohlo. Nějaký polsed nalavo za tím za terasem. Teďko tady dva. Tak to eliminování, máme jedno zraněný. Bacha, v křoví před náma. Mrtvý? Ne. Nebo to byly naše asi, co? Teďka. Šlo ze zadu. Nevím. Nedá se to vojsť, je to len otvorený. Jel to máte tam vizuál dopředu dál, jo? Jel to byla, nie. Nevidím prostor. To je jenom nějaký průchod. Trošku to vysunem. Inside, jak je na tom ten Danvak? Pracuju na tom, ještě tak 15 sekund a jsem ready to go over. To se to otvára zezadu. Rozumím, Delta, jo, ať ten první jeep přejede ten zátaras, jsme úplně před ním už. Nič. A kryje tu 12. Jo, bílá, slyšeli jste. To je ready. 4 mrtví, to vypadá, 5. Mám připojit, konec. Ten oheň by mohla být nebezpečný, že? No, zkus do něj šlápnout, uvidíš, ale. O, obejďte opatrně ten oheň, jo. Hodně to obejďte. Dobrý, Danvaku, vem to auto a taky jeď za něma. Vojka rozumí. Kluci, vytáhněte to s tím jeepem ještě na ten horizont. Jo, inside s váma. Jo, inside s máma. Tak inside jde zpátky pro auto, jo? Zpátky pro auto.